Takhle. No, to by mohlo být OK. Jo, jinak v komentářích se objevil, za koho byste chtěli hrát v Virtual Tenisu, takže za něj asi budu hrát. Akorát teď si nespomenu, kdo to byl. Ale vím, že už jsem tam viděl odpověď, což jsem rád. Takže tak. Jo, ještě jednu stranu. Tak. Tak počkej, proč to vypadá tak divně? Jo, já jsem teda blbě. Tak. Jako já si budu muset obětovat tunu železa na kole, jak to tak vidím. Ještě mu tady dáme torč. Nedáme, jo, nám to asi dáme. A tak mu dáme sem. Tak. Asi, jako já se půjdu podívat, jestli tam není někdo náhodou živý v té vesnici. Že jestli ne, tak to bude hodně velký problém. Já tam nikoho nevidím. To bude špatný, jestli já se tady s tím takhle crcám, tak tam nikdo nebude. To mi neříkejte. Tady není nikdo, tady není žádný... A asi za to ale asi můžu sám, že? Ne! Kamaráde! No, nabídka děsná, no. Každopádně, hochu, ty jsi dostavil. Tak. Nikam nepůjde. Ale já se asi poohlídnu někde jinde. Ono to podle mě nevypadá úplně nejhůř, ale prostě fakt to je takový... Já sám jako takovou pyramidu nepostavím, ale já jim uteču. Tak. Už to tady mám takový celkem jakože aj útulný. Nechce se mi to prostě ničit. Rychle se vyspat. Tak. No kde je... Pomří, ty můro. Taky. Zaspoň neprou všichni. Jednu ránu, no ty creepře, ty vole. Ty. GG. No, tak nevím, proč to vždycky vyhodíme, no. Já nevím, to když tak napište do komentu, jestli se mám přestěhovat nebo ne. Já si myslím, že by se mi to klidně ještě vešlo jako do jednoho inventáře, kdybych to nesl. No, co já bych si to odsaď odnesl? Zlato. No, sklo. Dřevo, no. To ono moc toho není. Jo, ukážu vám tu cestu. Já si myslím, že by, no, tady ten vybouchne, jak jinak, že? Krypo. Já se přestěhuju. A už jsem řekl. Jako fakt, jo, narazil jsem na nějakou průrvu nebo něco. A už jsem se lekl, že no. Ty vogo, to už je tolik hodin. Já vám to každopádně ukážu a pak skončíme. Jinak, já se no, tady to je ono. Ale tady jsem vytěžil všechny suroviny snad. A prostě tím jsem skončil. A nic tady není už. Nikam nepokračuje, fakt ne. A tady jsem kopal a kopal. A pořád jsem v poušti.
Takže já si asi vezmu ty nejzákladnější věci a půjdu odům dál. Postavíme si nějaký barák. Když tohle mi zrovna tak vyhovovalo, ale to je pouštité. Tam jsem ještě pokračoval pořád nic a tady jsem se kopal navrch, abych zjistil, co jako... Ale fakt ne. No, už budeme na vrchu. Jo, už tady sice začíná, ale tamhle tím směrem máme barák. Tady prostě normální les tady nikde není. Tak já bych to pro dnešek ukončil a příště už budu zbalený na cestu. Jdeme s Bohem tomuhle a půjdeme někam daleko. Tak jo, tak čau lidi.